Na střední Moravě pod úpatím jesenických hvozdů se v Úsově na zdejším zámku nachází v Evropě ojedinělé lovecko-lesnické muzeum. Lichtenštejnové, známí svojí loveckou vášní, tu postupem času vytvořili sbírku trofejí preparovaných zvířat nejen z Evropy, ale i z Afriky a z Asie. Když do expozice vstoupíte, budete ohromeni množstvím a velikostí ulovených trofejí jelenů, srnců, daňků, antilop a spousty dalších zvířat, které visí všude na chodbách, nad schodišti a v místnostech. Pokud máte malé děti nebo vnoučata, určitě zámek navštivte během akcí zaměřených právě na děti, jež jsou vyhledávanou atrakcí. Děti si tu například mohou ulovit divočáka, prozkoumat tajemství labyrintu, ale také postavit dřevěný hrad nebo poznávat krásy dřevěných hraček. Nadšené budou z pohádkových postav, které jim prohlídku zatraktivní. Mužskou část návštěvníků jistě zaujme expozice loveckých zbraní. Jesenickou zvířenu přibližují preparovaná zvířata v životní velikosti, jež prohlídkovou část zakončují.